minulé epizodě přijeli na malou farmu pomáhat studenti z Rumunska. Betany uvařila skvělou pampeliškovou marmeládu. A naši farmáři si vyzkoušeli, jaké to je starat se o velké stádo krav. Tak máš na broušinu, můžeš sekat. Umíš to? Umíš, ale nevím, jestli správně. No vidíš to, já taky ne. To je jedno. Hlavně, že to bude posekaný. Tak jde? Musíš se jako víc rozmáchnout a jít po zemi. A dáš jako mít celé tělo do toho víc. Okej. Okay. Ono tady to jsou na ty kopřivy, je to celkem jedno. Víš? Zapojit to celé tělo, abys to jenom nedělala rukama. To jsem si pěkně naostřil. Tak pojď. Celé tělo. OK. Pachaj, nepřijdem o kozu. No tady potřebujeme dosít do pasky, což jsou tyhle ty kopřivy, tak my je posekáme, pak přijdou ovce, ty to taky dožerou. Takhle máme oplocený vlastně sítěma, který máme pro ovce, oplocený kus louky. No a oni samozřejmě spásli to, co jim nejvíc chutná, to, co jim nechutná, což jsou ty kopřivy, ty tady zbyly, ale sežerou, jakmile je posekáme. Že oni zavadnou a pak je taky spaští. Dobrý. Tady mají kuzlátka krásnou siestu. Měl bych tady být 15, tamhle se skovávají v kopřivách. Tamhle další tři. No asi za 4 dny to tady zvládli takhle vypást. Není to pro ně žádný problém, potřebují spoustu pastvy teď. Tady už to jde docela. Jak se na ty kopřivy hned se běhly. Když stojí, tak to je nechtěj. Jakmile se posečou, tak je sežerou. Co, Peťo, dobrý, ne? Kabátek, super. Jsem myslel, že bych se vám postavil tím slepicím. Jo, kdybychom ti tak něco pověsili na ruce a si přines dva klobouky, tak uděláme dvouhlavýho. Uděláme strašáka dneska. S dvouma hlavama. Obětuju svůj nejlepší kožich tady na to. Ty slámy asi moc nebudeš, tak ještě přinesu. Ještě přinesem, no. Sele, starý monterky. No, tak to bude paráda. Děravý. Mně stejně všechno už padalo z kapes. To jsou byly tvoje, viď? No tak tvoje bychom nevytpali, viď? No, to máš mokrý. To by nám sláma nestačila. Betania vyprala předtím, než uděláme strašáka, viď? Toho víš, aby voněli hezky. No ty vysely na šňůře, asi nesundal. Je takové. No tak, to je dobrý. Hele, na co tu máme šátek? No nevím, na hlavu, tu nevím, jak budeme dělat. No, hele, jsem vzal tyhle lakě. Uděláme takhle vysokýho, tohle by mohly být ruce. Rozpětí jako člověk, aby měl, no. To je úplně přesný. No, tak dobrý, to bude strašák jako hrom. Tak minulý týden nám strašák. Sežral kouta. Je to třeba akunu a nějaký šroubek, jo. Tak minulý týden nám jestřáb sežral největšího kohouta, tak aby se to nestávalo, tak tam postavíme strašáka a uvidíme, snad to bude fungovat. Hned vedle jsou králíci, takže nám to odradí jestřáb od králíků a jo,
Doufám, že nám to neodradí návštěvníky. Ale já nevím, jestli to můžeme seštroubovat, než tam dáme oblečení. No pokud máme něco rozepínacího, tak jo, ne? To máme takovouhle slušivou, ale tu rozepneš jenom u krku. Počkej, vlastně na ten kabátek. Ono to vlastně na všechno, na draví ptáky, viď? Pak se to dávalo na zahrádky, zase kvůli nějakým ptákům, co asi ti zobali zeleninu. Jo. Nebo něco. Pánové se dneska moc bavili, když mi vyprávěli, že krocan sedí na vajíčkách. Já jim nevěřila, tak se jdu na to podívat. A podívejme, opravdu tam sedí. Je to velmi neobvyklé, protože normálně na vajíčkách sedí krůta. Ale náš krocan se asi rozhodl, že se stane matkou. A také je zvláštní, že tam sedí i krůta a čeká, až ho vystřídá. No, uvidíme. Petr mi říkal, že je teď poměrně agresivní, tak se k němu nechci moc přibližovat. Nechám ho na pokoji. Je to dobrý táta. Tamhle máme také husu, co sedí na vejcích. A houser ji hlídá. To je něco úplně jiného. No, budeme je všechny kontrolovat a uvidíme. Hlavně, aby byl tak postavu jako já. No to bude. Kdybychom ho neudělali moc přitloustlýho. No to tam zapíchne do země a budeš vidět ošálíši souseda. On za tebou přijde a bude si říkat, bude na tebe volat Vašku. To přijde k němu a bude se s ním povídat třeba 3 hodiny. To je možný. Na Lišku myslím, že Liška se na to brzo zvykne. Pozná, že to nehejbe. Ale tak na pár dní určitě to zabere na všechno. Ještě plinku tomu dáme. Dobrý. Mám ho zapnout, aby nenastyk? A co to je? Klucít? Strašák. Strašák, no. Ale pěkný, ne? No. Porád si nevíme rady s hlavou. Jo. Ty tam měl taky nějaký mozek vzadu. No, no, to trošku myslelo. No víš, že jo. Ještě mu to vrazit do toho krku, aby měl nějaký krk. No to pak ještě dovicpem. Ty klidně to tam šoupni, jak neníš. Tak, to je ono. No, počkej, teď se zase takhle. Bude to vypadá, kdyby měl 4 brady teď. Ne, tak to je dobrý. Vyhodu, aby koukal na silnici, ne? Na ty lidi, jako... No, aby někdo nenaboural z toho, ale... No, už mě Vejškově dobrý. To víš, že jo. Takhle. No. Ještě to ale neuvidí na slepice zase. Vždyť slepice tam chodí taky. Dobrý, tak. No, ale dobrý. Teď je dobrý. Jak se budu jmenovat? Já nevím, nějaký jméno. Třeba z Denda mu budem říkat, ne? Můžem. Z Denda je hezký. No, tak jo. Tak co z Denda, budeš nám tady hlídat slepice? Se nějak tak nepřirozeně stojí. Zlomenou nohu. Jakou zlomenou nohu? Trošku. No, je lepší. Teď máš zlomený kotník jenom. Hele, Vašku, když tady vidím toho našeho sněhuláčka bílýho, víš, tu... Co s ním? Hedvábničku. Ozval se mi zájemce o něj, že by ho chtěl, že má slepičky a nemá kohouta, jo. No to mu ho dáme. Já jsem si myslel, tak my slepice nemáme k tomu, viď. A on, ta hedvá... vezmu, a on to je dobrý kohout. Jo? Hodně aktivní. Jo, to je dobře. Že to jak je malej. A vypadá srandovně, viď. To jsou zvláštní slepice, opravdu. Co tak, přijde mu maskota, ale... Vlastně, co tady s ním, viď? K němu nemáme žádnou družku. No, on má družky všechny ty slepice. No jo, no, tak na to máme originál pěknýho kohouta. Kam? Dobrý. Máme ho. Podívej, co má na hlavě.
To je normální. Má hřebínek takovej. No. Má modrou hlavu, viď? Jako kdyby ho někdo škrtil. A jak má úplně opravdu jak prachový péří. Hedvábný. No. Hele, on je modrý celý, ale podívej. Myslíš, že má modrý maso? To nevím. No, a nechceš ho radši teda snít, že bychom aspoň ochutnali, jaký bude, že takhle namodralej? No. Ne, víš. Tak nějaký nenažranej, ne? No ne, tak... Nemusíme snít všecko. To je to zajímavý, jo, vidíš to, třeba má i modrou krev. Dobrý masičko. Modrý. Ne, půjde do chovu, to je... S modrou krví to nemůžeš zabít. To je pravda, ne? To šlechtic a... Já nevím, odkud asi tak může být, možná, že je z Indie, ne? Co no, to já nevím. Goštíny? Ale jsou to dobrý matky na vysezení vajec. Jo? Samozřejmě to nesmí být kohout jako v našem případě, ale kdyby se měli slepici, tak ti vysedí a odvodí kuřátka. To udělá každá slepice. No, ale ty hrbávničky jsou na to přeborníci. Jo? Tam naše pec, trošku nás zmoklo. No, myslím, trochu to zmoklo, to vidím. Mrkneme na to, jestli to aspoň trošičku vytvrdla. Ty brďo, no hele, každopádně si myslím, že je to v takovém stavu, že to můžeme vyhrabat. Uvidíme, jestli nám to bude padat. Kdyby to šlo vyhrabat, tak si myslím, že to uděláme a zkusíme vypálit. Zkusíme to trošičku tomu pomoct, tomu schnutí. Tohle je tady naše pec na chleba, což vlastně nejdřív jsme dělali základ, jsme dělali před zimou a teď jsme udělali tuhle tu kopulu, což je ta vlastní pec, kterou je teď potřeba vypálit, což je vlastně další krok. Až bude vypáleno, tak ještě musíme dostavit dál vlastně další tu izolační vrstvu. Pak už budeme, teď bychom si měli vypálit tu pec, ten jíl s pískem bychom měli vypálit tak, aby z toho vznikla doslova keramika, keramická pec. Prostě jíl s pískem vypálíme. Zkusíme to vyhrabat. Jo, ale máme nový kolečko. Na to mrkneme, ale tak teda, to je měkký. To, jak nám to zmoklo, tak my potřebujeme prostě pořádný sluníčko, aby nám to vysklo, ale nicméně zkusíme. Zkusíme, jestli se nám to bude bortit, jestli se nám to podaří, nebo budeme provádět činnost znova, teda to bych nerad. Zkusíme opatrně vyhrabávat. Není to složitý, je to jednoduchý, akorát potřebujete mít dobrý počasí. To je jediný. Já si myslím, že je to stavba taková amatérská, jednoduchá, akorát prostě jediný počasí nám teda nepřeje od začátku. Když by bylo sluníčko, teplo, tak je to raz, dva, prostě, raz, tak dva. Je to otázka 3 dnů tady. Aby nám to všechno vysklo přirozenou cestou. Musíme teda opravdu si dát pozor, aby to bylo. Teďko se trošku obávám toho, že je to vlhký, ale je to kopule. Dali jsme tam žárovou perlinku, já si myslím, že to pokupě bude držet. Pokud to pokupě vydrží, když to vyhrabeme, tak si myslím, že trošku urychlíme tím ohněm, že by se to mohlo podařit. No, počkáme na léto, až bude sluníčko, musí se to udělat. Tak to je teda, to jsme přehnali. No nic, musíme to opravit, tady ten kousek. Sundat, opravit. Tak písek zpátky? Písek zpátky, ale musíme to tady trošku proříznout. Já vemu nůž, prořízneme to. Chtěl, že bychom, kdyby se nám to podařilo, tu půlku, že bychom vytekli tu půlku a přifařit, ale nám se to nepodaří, nám to praská. To padá taky. Ne, to je konec, nám praská celý. Tak to skutečně ne. Teď jsme vám chtěli ukázat, jak se staví taková pec, akorát jsme trošku urychlili, což v tomto případě nejde. Takže pec tady zatím neuvidíte, no, ale snad se jednou nám to podaří. Takže dneska dostavit. Místo toho, aby jsme to vypálili, Tak se dáme do práce, co jsme dělali minule, a budeme opravovat. T
Před dvěma týdny jsme dělali salát z pampeliškových listů. Minulý týden jsme dělali pampeliškový džem z květů a dnes si uděláme kávu z pampeliškových kořenů. Je to skvělý recept. Stačí jít někam na louku a máte tuhle zdravou náhršku kávy. Najdete pampelišku, vytrhnete ji i s kořenem a máte základní surovinu. Na dva šálky kávy stačí tak 4 kořeny. Omijeme je, nakrájíme a pak je trochu opražíme. A tím je vlastně i vysušíme. Dáváme pozor, abychom je nespálili, což se lehce může stát. Pak je vložíme do vroucí vody a vaříme dalších 5 minut. Máme hotovo a můžeme opatrně nalít do hrnečků. Tak Marišo, máš pro mě tu kávičku? Určitě. Kdo to byl Mariša? Literaturu v češtině ještě neberete, co? Pampeliškovou kávičku. Je to jedlý? Yes. No, hořký jako kafe to je. Oh yeah, wow. Myslela jsem, že to bude mít spíš sladkou čajovou chuť, ale tohle chutná jako hořká káva. Taková slabá kávička. Je to zajímavé. Petr, můžu pomoct po 5 minut? No, a co potřebuješ? Plate. Jako plate? Jo. To jsem nikdy nedělal. Well, dneska akorát, je nový den. Jo, dneska bude poprvé premiéra, no. To já vždycky akorát doma řeknu, že je to třeba vyplejt, víš? Tohle je jahody, ale musím říct taky. Taky jo, jahody jo. Jo. Baví tě to? Baví tě to trhat? Baví, do I mind? Líbí? Líbí? Mně se to nelíbí teda. Ale musím. Jsou už 2 roky. No. To je angličtina. Moje angličtina? Jo. Je výborný. Jo. Jsem se naučil, tak už jsem zase všechno zapomněl. Mm-hmm. Takže jako zase jsem na začátku. Už se nic nepamatuju. Nic. Asi to. Jo. No já to umím tak 1-2 dny, víš, pamatuju. Mm-hmm. A potom už nevím zase nic. Musím používat, no? No, musím používat, musíme spolu víc mluvit. Jo. Anglicky, no. Jo, můžeme? No, já ti nebudu rozumět. Zkus něco. No, já nic neumím anglicky, co bych se tomu zeptat. How are you? Akorát, vždycky, když chci kafe, viď? Tak o kafe. Coffee, to si řeknu, coffee. To stačí. Hele, opatrně tady. Mravenci. Podívej, no. Jak se řekne mravenec? Ants. Jak? Ants. Ants? Ants. Ants. No, to je jednoduchý, ale si nezapamatuju takový slovo. But yeah, I have an ant. Já mám teta. No. A stejný. Stejný slovo. Ant a ant. Je stejný slovo pro co? Mravenec? A teta. A táta? Teta. Teta? Teta. Fakt? Jo. No, to je dobrý. To je dobrý. A pamatuju si třeba menůr. Oh, yeah, nui. No, mm-hmm. To si pamatuju. Potato. Brambory. Yeah, úžasný. No. Ještě něco? Flower, květy. Yeah. Jo. A barva? Barva? Tohle, kdyby to bylo modrý, tak je to blue. Ne? To není modrý. Já vím, že ne, ale já nevím, jak se řekne tahle barva. Není modrý. A jaká je to barva? Purple. No jo, to vím stejný prd jako předtím. Ale hezký, no? Hezký. Musím vám teda říct, že ze mě se nakonec taky stala náhradní maminka. Betany krmí kůzlata, nebo krmila kůzlata, jehňata. No a já jsem se rozhodl, že budu dokrmat tyhle ty králíčátka. Bohužel jsme přišli o samici.
a ona nechala tyhle ty sedmidenní králíčátka na pospas osudu. Ups. No a já jsem se den rozhodoval, jestli budu zachraňovat nebo ne, protože ona je králíčice vlastně krmí jednu za 24 hodin. Já jsem se celý ten den rozhodoval, nechám je v tom hnízdě vlastně jejich osudu, nebo se pokusím je zachránit. Takže nakonec se krmím jednou denně stříkačkou. Je to teda hrozná práce s nejistým výsledkem, ale jako, je to těžký, no. Těžký se rozhodnout, těžký je tam nechat v tom hnízdě, když víte, že prostě umřou, že maminka už za nima nepřijde. Tak okay, takhle teď dokrmuju, no, a snad přežiju. Viď? Dáváme jim kozí mlíko. Dá se koupit i kočičí právě z Verimexu, ale to kozí docela chutná. Samozřejmě nejlepší by bylo nějaký kapátko, ale stříkačka je taky dobrá. Oni už se naučili, že krásně saje teď. Akorát jim to musím pomalinku dávkovat, aby zase se jim to nedostalo do plic. Ale zatím už je krmím pátý den a jsou zatím naživu, tak snad vydrží. Drobičtý. Betany v tomhle tom už je možná lepší nebo poučenější než já, takže ta už řekla, že asi to nemá smysl ty králíčata zachraňovat, což asi hodně lidí by si řeklo a vzdalo to, ale prostě mě to nedalo. Takže Betany řekla, že ne, já jsem si je přinesl a dokrmuju je. Můžu jít drobíku. Ano, většinou vždycky ta králíčice krmí v noci mezi 11 a 12 hodinou, takže já tak neříkám, že čekám až na tuhle hodinu, ale taky vždycky jednou denně, takhle večer je. Večer je nakrmím. Tak pojď. Je to úplně něco novýho. Taková titěrná práce, přece jenom nakrmit kůzlo nebo jehně z flašky. To není tak hrozný, ty králičci to je takový mnohem titěrnější. Tak uvidíme, snad to přežijou. Mohli by. Příště uvidíme, jak se Vaškovi daří jeho plány s včelami. Ovce čeká jarní stříhání vlny. A na svět se proklubou první letošní krůťata.